je to odstartované, tým je na dráze, tým útočí. Voda jde dopředu, je na tečkách, rozdělovač Pavel. Užit je na rozdělovači, ale levé brko, ojajajaj, tam to neklaplo a nějaký problém s nohou. Já jsem o tom hovořil, je třeba se pořádně rozcvičit, takže máme tu první neplatný pokus podání týmu Bolko.